Ahoj, já vás zdravím u úplně mého prvního videa, co se týče háčkování. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak háčku takový základní čtverec, který potom můžete použít třeba na tašky, třeba deku. Já jsem z toho háčkovala svetr a budu k tomu teda potřebovat, nebo budete k tomu potřebovat háček. Já používám teďka tady tenhle. Objednávala jsem ho kdysi z Aliexpressu, jsou tam k tomu i další háčky a mě vyhovuje úplně nejvíc, protože tak takový lehký, nebo mě z něho ruka a nějak se nezvohýbá, nevytahuje. Je fakt super. A přízy používám, nebo budu teďka používat tady tohle, když tak odkazy budete mít dole, aby se, se mohli podívat. Tady tahle kombinace s tím háčkem mě vyhovuje úplně nejvíc. Tak čtverec začínám magickým kroužkem. To je pro někoho kolikrát zapeklitá věc. Já začínám tak, že si takhle překřížím tu přízy. Naberu ji takhle háčkem. Naberu i tu přízí takhle celou kolem prstu protáhnu a rovnou udělám takhle dvě očka. Potom pokračuju tedy tak, že budu dělat dlouhý sloupek, takže znovu naberu a rovnou do toho magického oka a protáhnu, protáhnu. Takhle udělám ještě další dva. Tedy i s tím začátkem budu mít čtyři sloupky. Proto, aby to dál aby dál se tvořil čtverec, tak udělám dvě další očka. Někdo dělá tři, Mně víc vyhovuje to takhle dělat po dvou. Potom, když třeba dál ty věci sešívám a tak dále, tak mi to přijde takový zkrátka dobře lepší. Takže teďka dál zase pokračuju dlouhýma sloupkama a skončí to tak, že teda budu mít čtyřikrát čtyři sloupky a mezi tím vždycky ty dvě očka. Teď teda je další krok, který myslím si, že pro hodně může být zmatečný, protože o, vím, že kolikrát i já jsem hledala, kam vůbec teďka mám teda zapíhnout ten háček, aby to vypadalo dobře. Já vlastně to dělám tak, že tady tenhle magický kroužek neutahuju úplně hnedka, ale až ke konci. Ono je vlastně jedno, kde vám ta nitka trčí. Já se to vždycky protáhnu dolů, aby mě tam nějak neobtěžovala. Teďka tady vlastně vidíte, že tady mám takhle ty rožky a potřebuju uzavřít ten poslední rožek. Hodně lidí to dělá jinak. Já, když jsem viděla i třeba nějaký jinačí návody, teda focený, tak třeba nezačínají dvouma očkama, ale třema. Já jsem zjistila, že mi to takhle vyhovuje líp. Jsou to věci, na které jsem si tak nějak jako přišla sama. Takže pokud to budete dělat jinak, tak to záleží jenom na vás. Tohle je čistě jenom takový jako opravdu můj specifický návod. Takže já teďka udělám to, že jak tady mám takhle ty první dva, tak to píchnu rovnou do toho a jenom takhle protáhnu. Jo, ja, takže teďka ono to teda vypadá docela neformně, když vám to takhle ukážu, ale bude to potom lepší. Teďka budu tady pokračovat tak jako na začátku, zase udělám takhle dvě očka a píchnu to, když vlastně se na to podíváte, tak rovnou hnedka do toho vedle, což ono by se zdálo, že byste měli pokračovat až tady, tady vlastně v tom druhým, ale já to dám hned pod to. Takže tady bude první sloupek dlouhý zase. Jo, děláme jenom dlouhý sloupky. Takže jednou píchnu, naberu, naberu, protáhnu. Teďka tady poslední. A teďka, aby se mě teda tvořil ten roh, tak tady do té největší díry dám dvakrát, no dlouhý, pardon, sloupky. A zase udělám ty dvě očka. A do té samé díry takhle ty dva dlouhé sloupky. Tím pádem se vám tady takhle zase utvoří ten rožek. Jo, pořád to vypadá divně, ale nebojte potom, až se tady tohle ten prostředek dotáhne, tak to bude vypadat daleko líp. Ještě si myslím, že se může lišit od návodu, kam budete, uh, budu říkat píchat, doufám, že to nebude nikomu vadit, ten další sloupek od toho rožku, což je vlastně vždycky zase nahodit, dlouhý sloupek, že jo. A tady jak mám tady tu první hnedka, začátek toho prvního sloupku, tak to dám do něj. Myslím si, že někdo dělá to, že to dává až sem, ale já to dělám takhle. A vlastně pokračuje se úplně stejně. Tady máte hnedka jeden, dva, tři místa, kam můžete dát dlouhý sloupek, pak zase dva, dvě očka, dva a začínáte úplně vždycky stejně. A já vám teda ukážu tady to spojení zase na konci, až Teď teda vidíte, že už se vám ten čtvereček líp formuje. Nebudete nic nahazovat, opět zase se jenom protáhne. Takže tady takhle naberete ten poslední, poslední očko, protáhnete a protáhnete tou druhou. Já doufám, že to je trošku srozumitelné, když tak vám to ukážu ještě úplně na konci, protože teďka já budu mít tady čtyři řady, takže úplně na ten samý způsob, ten samý princip, a zase pojedu dál. A na rožku budu pokračovat zase dva dlouhý sloupky, dvě očka, dva dlouhý sloupky. No a na konci teda vám ukážu, jak se úplně zakončuje a co budu tady dělat tady s tím hostředem. Jo, takže teďka už vidíte, že to fakt vypadá líp. Já už jsem si tady přízy odstřihla, protože už jsem skončila. Vidíte, že ten čtvereček už se úplně krásně sformoval. Já jenom bych chtěla doporučit a říct takovou radu, že než takhle si odstřihnete tu přízy, spočítejte si, jestli vám všechno souhlasí, si vám to někde neutíká. Hodně super je to, že vlastně tady na začátku máte čtyři, a po každé přidáváte dva z boku. Takže se to krásně dá spočítat už dopředu a takhle se to můžete zkontrolovat. Já se to, nebo teď už teda úplně ne, ale dřív jsem se to kontroloval úplně po každé řadě, abych neudělal nějakou chybu. A teď to zakončení vlastně začíná úplně stejně, jak jsme to dělali do Tady do toho zase to protáhnu tak jako předtím. A teďka, abych teda jako udělal takový, takový hezký zakončení, tak hnedka, vlastně tady, když se podíváte, a teďka, aby to šlo vidět dobře, tak tady vychází ta příze, kterou mám teďka. A hnedka vedle toho zapíchnu háček, naberu tu přízi a znovu to protáhnu tím očkem, který tady mám. A to vytáhnu úplně. Já jsem to chtěla udělat najednou a teď mě to uteklo. Teďka teda vidíte, že je to takhle divně trčí, tak já dělám to, že to teda utáhnu a tady vlastně, kde vám vychází zase ta příze, tady v tom očku. Vypadá to jako vedle, ale je to to očko, kde jsme to vytáhli, tak to zatáhnu zpátky. A když to takhle porovnám, tak mám úplně krásný okraje vlastně z druhé strany to vypadá takhle. Potom až když vlastně ty čtverce nějak sešijete k sobě, tak buď můžete dát tady tyhle konečky k sobě, abyste to mohli zavázat normálně na uzlíky, jako dva naproti sobě. A tady teďka ten střed. Nikdo jsem si všimla, že dělá to, že to utáhne jenom trošku. A vznikne mu uprostřed takováhle vlastně mezírka což teda podle mě nevypadá vůbec špatně. Ale já už teďka dělám to, že to utáhnu úplně. Musíte teda dávat ale pozor, aby vám to neruplo. Což ten čtvereček, on se teda potom trošku kroutí. Ale tím, že já ho budu sešívat tady tenhle, tak mi to nevadí. Takže vlastně teďka to vypadá tak, že ten střed nejde vůbec vidět. Kdybych třeba chtěla dělat takový nějaký podtácek, tak to asi úplně neutahu, aby se mi to takhle nekroutilo. I když s tím se dá potom dále něco dělat. Tak a aby vám to tady neutíkalo, aby se to třeba nerozpáralo nebo tak, tak protože tady máte jenom jednu šňůrku, jednu přízi, tak to můžete rozdělit na půl a třeba hnedka tady vedle toho to protáhnout na druhou stranu. A teďka mám teda, většinou dělám to, že si vezmu menší háček, aby mi to tam lezlo líp a protáhnu si teda jenom jednu tu půlku a teď už to normálně vlastně takhle Můžete zauzlíkovat jednou, dvakrát podle toho, jak chcete. Takže tímhle teda úplně už končím. Nevím, co bych vám ještě víc k tomu řekla. Samozřejmě, kdybyste měli nějaké dotazy, tak mi napište, já vám ráda odpovím. Můžete mě třeba sledovat na mém Instagramu, jak Foxy podlomítko i, tak vyrobeno Foxy. Snažím se být aktivní na obou dvou účtech. Tohle je úplně tedy můj první tutoriál, takže kdyby vám třeba přišlo něco nesrozumitelný, dělal bych něco nepřehledně, tak mi dejte vědět. Já si myslím, že občas se tam polozu blbě rukou, takže to se určitě polepším do příště. A kdyby se třeba něco se mnou chtěli dál vyrábět, tak mi napište, co, protože já jsem vlastně otevřená úplně všemu. Co se týče tady toho čtverce, tak já z toho budu dělat světýrek pro moji dceru a budu finišovat návod, takže ten potom u mě můžete najít. Nebude to úplně za nějakou enormní cenu, ale něco málo si za to budu brát. A říkala jsem si, že ještě než teda se spolu rozloučíme, tak bych vám chtěla ještě jednou ukázat magický očko na trošku jinéčí přízy barevné. Um, myslím si, že totiž je to takový největší strach všech, kdo začíná. Takže mám takhle přízy, Přehnu si ji na smyčku. Teď vám teda nesmí utéct určitě tady tohle, o, jak se vlastně držíte palcem a prostředníčkem. Tady teda dáte háček, naberete, protáhnete. A hnedka, jak je to napnutý, protože jak je to máte napnutý, tak s tím super nejlíp pracuje, tak hnedka protáhnete ještě jednou, aby vám to drželo. Pořád ale to nepouštíte, protože pak musíte začít znova, nebo je to komplikovanější. A pořád vlastně fungujete dál tady v tomhle. Teďka tady dělám teda krátký sloupky. A vidíte, že teď už mě to drží. Takže teď, když by mě to už uteklo, tak je už to mám zafixovaný. Takže to je teďka úplně všechno. Cokoliv budete chtít, tak mě můžete napsat. A já děkuju, že jste se dívali.